Tak dneska budeme pracovat s matematikou. Najdeme si stránku 20. To je tahle ta stránka. No a co tady máme? Tady máme několik cvičení. Je to na zajímavou vlastnost sčítání, které se říká komutativnost, a můžeme otáčet čísla a výsledek je stejný. To je zajímavý. Další tady budeme porovnávat. No a tady budeme počítat na prstech nebo z paměti. A tady se budeme učit psát do sešitu sloupečky, číslice pod číslice. No a tady máme zase krásné slovní úlohy. Tak to je úkol na dnešní den, tak věřím, že se nám to povede. První se budeme zabývat příkladem otáčení číslic. Když budeš mít v reálném světě doma situaci, mamka ti nabídne papriku a pak ti nabídne hrušky. První, co uděláš, je, že si řekneš, na co mám chuť. A sníš třeba nejdříve hrušku nebo hrušky a teprve třeba za pár hodin si vezmeš papriku. Je to podle tvé chuti. Když by ti řekla, musíš sníst nejdříve papriku a hrušky si dáš potom, ono v tom bříšku je to stejně jedno, ale záleží na tom, co máš rád, co upřednostníš. Takže to není v reálném světě jedno, co nejdřív a co potom. Ano, i když dvě hrušky, když sníš a potom jednu papriku, tak tělo dostane výživu ze všeho. Nebo jestli sníš papriku a potom ty hrušky, to samé tělu je to jedno, to potom dostane výživu ze všeho. Ale tobě to jedno není. Takže v reálném světě to úplně tak jedno není, ale pokud se týká matematického vyjádření, tak to jedno je. Ty znáš určitě hru domino. Máme dominové kartičky, takhle mám třeba dva puntíky a jeden puntík. A ty stavíš vždycky to domino tak, že dáváš stejnou kartičku ke stejné, ano? A pokračuješ dál. Teď budeme vytvářet příklad. Tahle dominová karta mi vyznačuje příklad 2 plus 1. A rovná se, ptám se, kolik puntíků je na celé kartičce. No a jasné, 3. Když otočím tu dominovou kartu takhle a budu dělat 1 plus 2, rovná se zase 3. Počet teček se nezměnil, ale změní se vyjádření číslic. A to máme právě v tom prvním příkladu, tady na stránce. 2 plus 1 rovná se 3. Takže tady si napíšeme tuškou krásnou trojku, zase tak, aby byla stejně velká jako ty číslice předtím a stála pěkně na lince. Tady vidíš, že máš dominovou kartu, ale nemám tady žádné příklady připravené jako tady. Takže já je musím vytvářet. Tak první příklad, my budeme demonstrovat tu dominovou kartu tak, jak tady je. To znamená 3 plus 1. Takže si vem tušku a píšeme spolu 3 plus 1 rovná se. A ty už víš, že na té dominové kartě jsou 4 puntíky dohromady. A teď tu dominovou kartu jako bych obrátila a udělám, tak takhle mám 3 plus 1 a já ji obrátím. Takže k tomuhle příkladu bude ta karta jinak. 1 plus ty 3. Tak to napíšeme. 1 plus 3 rovná se, hezky podrovnítko, 4. Vidíš, že takhle se křížily ta čísla, ty číslice. Výsledek musí zůstat stejný. Teď máme další dominovou kartu. 1 plus 2. Jedna plus dva bude stejný výsledek jako 2 plus 1. Tak to napíšeme. Zkus to napsat sám.
No a máme tedy první příklad, demonstruje tu kartičku tak, jak je. 1 + 2 = 3. A druhý příklad nám otáčí pořadí sčítanců. To znamená 2 + 1 = 3. Dej pozor, ať číslice jsou pod čísly, znamenka pod znamenky. No a poslední dominovou kartu si uděláš úplně sám. Tak jsem zvědala, jestli to zase bude na hvězdičku. Tak jestli si vymyslel příklad 1 + 3 = 4, anebo 3 + 1 = 4, máš to dobře. A můžeš si tam, pokud ta čísla stojí krásně, ty číslice na tom řádku a jsou stejně veliká a vypadá to pěkně, tak si vyber, jakou chceš pastelku a můžeme si tam udělat hvězdičku. Protože hvězdička je to, když se blízká, krása a správnost. Už jsem jí si tam dala. Tak pokud nemáš, zastav si video, dodělej si a půjdeme potom na další příklad. Další příklady jsou na porovnávání. Nejdříve si ukážeme příklady z praxe, které si můžeš vytvářet z příborů, kapesníčků, hraček a můžeš si přiřazovat. O co nám jde? Jde nám o procvičení znamenka více a méně, to znamená tenhle zobáček, kam bude otočený. Víme, a už jsme si to mockrát říkali, že tam, kde je zavřený, stojí číslo menší, tam, kde je otevřený, musí stát číslice větší. Takže třeba bych to mohla dát tímhle způsobem. No, nebo tímhle způsobem. 2 je méně než 3, 2 je méně než 3. 3 je méně než 4, 3 je méně než 4. Takže teď budeme pracovat s tímhle s tím. Podíváme se na ukázky a pak si podíváme do učebnice. Tady máme příklad. 1 je více než 2. Nebo 1 je méně než 2. Jak to zjistím? Přiřadím z téhleté hromádky k téhle, tady udělám spojení, to jsou kamarádi, čili tyhle by spolu mohli kamarádit, takže mají dvojici a tahle ta je navíc, čili 1 je méně než 2, okolik o tuhle tu jednu, ta je navíc tady, čili dvojka je větší, proto ten zobáček musí být otevřený k číslu 2. Další příklad mám 2 a 4 porovnat. Co je méně, co je více? Tak jasně, že 2 je méně než 4. Proč? Protože tuhle můžu přiřadit, tuhle můžu přiřadit, a mají kamarády, a tadyhle ty dvě zůstaly spolu mimo. To znamená, o ty dvě je dvojka menší než 4. Další mám 3. Je méně nebo více než 2. Jasné, že trojka je větší, protože můžu tadyhle přiřadit a udělat kamarády a tahle ta jedna mi zůstává. Navíc proto je 3 více než 2. Další mám porovnat 3 a 3. Jestliže já z každé téhle té skupinky, množiny, můžu to říct taky, nebo papíru, můžu udělat dvojici, to znamená, že každý je přiřazený a tady nemám nic zbylého, proto 3 se rovná 3. K příkladu 4 a 2 porovnávám, kde je více, kde je méně, tahle ta skupinka, já to nebudu už říkat, ale tady můžu přiřadit, tak je jasné, v které té skupince je více a které je méně. Tady mám příklad 1 a 3 porovnat, čeho je více a čeho méně. Tady můžu přiřadit tadyhle a tady je tedy zbytek. Takže sám si doplň znamenko. V naší učebnici máme u úkolu
číslo 2. Tady příklad 1 je méně než 2. Ukazovali jsme si to v ukázce, takže si jasně obtahni tadyhle ten zobáček. Dále 2 a 4 porovnáváme. Dopíš zobáček. Takže věřím, že jsi napsal takhle. 3 a 2 zase doplníme zobáček. Takže 3 je více než 2. Tady v tom dalším sloupečku máme jenom ty zobáčky a rovnítko a nám je třeba tady vyplnit číslice. To znamená, hledáme nějaké číslo, které je menší než to druhé. Já můžu říct, že třeba 1 je méně než 2. Takže já si tam doplním, 1 je méně než 2. Protože to umím. Teď má stát tady větší číslo. Které z těch číslic je větší než druhé? Tak já si řeknu, že třeba 4 je více puntíčků než třeba 2. Ano, když si porovnám 4 puntíčky a 2, tak můžu napsat, že 4 je více než 2. Proč? A poslední v tomhle sloupečku je příklad narovná se. To znamená, na obou stranách musí být stejný počet. Tak jaké uděláme? Můžu si třeba vybrat dominovou kartu, kterou tady mám. 2 rovná se 2, kdy tohodle, tyhle dva puntíku bych spojila a tyhle ty dva bych spojila. Čili by na žádné straně nezbyl žádný navíc. Takže 2 rovná se 2. Pokud si uděláš 3 rovná se 3, nebo 1 rovná se 1, nebo 4 rovná se 4, je to v pořádku. Tady to záleží na tobě, které číslo zvolíš. Já jsem si zvolila 2. A tadyhle ty dva příkládky, ty dva sloupečky máš udělat sám. Tady to je jednoduché, tam doplním zobáčky, ale tady musím zase přemýšlet, které číslo tam má stát. A to bude na tobě. Tadyhle začni pracovat, porovnáváme 3 a 3, doplň znaménko. 4 a 2, doplň znaménko. A 1 a 3, doplň znaménko. Tak, jestli to máš tak jako já, tak si tam můžeš udělat zase, jakou chceš barvičkou hvězdičku. No a tadyhle ten příklad musíš udělat sám. Ten já nebudu vyplňovat, protože každý si může zvolit různá čísla. Takže tadyhle toto si udělej sám.